Bratři a sestry, přátelé, zdravím vás toto ráno 12. května. Máme zde dva verše z hesel Jednoty bratrské. Bůh řekl, žádej, co ti mám dát. Šalamoun odvětil, kéž bys tedy dal svému služebníku srdce vnímavé, aby mohl soudit tvůj lid a dovedl rozlišovat mezi dobrem a zlem. To jsou slova modlitby krále Šalamouna z první královské. A za to se modlím, aby se vaše láska ještě víc a více rozhojňovala a s ní i poznání a hluboká vnímavost, abyste rozpoznali, na čem záleží. Slova apoštola Pavla z dopisu Filipským. Na čem doopravdy záleží, umět to rozpoznat. To jsou ty nejdůležitější předpoklady pro to, abychom mohli žít náš život dobře, abychom z ní mohli mít radost, abychom mohli prožívat život naplnění. A tato slova nám toto veliké tajemství, které mnoho lidí na tomto světě hledá, odkrývají. To, co opravdu potřebujeme, se skrývá v modlitbě krále Šalamouna. Kéž bys dal svému služebníku srdce vnímavé, aby mohl soudit tvůj lid a dovedl rozlišovat mezi dobrem a zlem. Abychom věděli, jakým způsobem žít. Když žijeme s Pánem Ježíšem Kristem, když žijeme podle jeho přikázání, pak víme, že žijeme dobře. A tak dnešní den můžeme prožít v radosti z toho, že naše životy jsou nasměrovány správným směrem, že jdeme dobře. A tak za to můžeme být vděční. Pane Bože náš, radujeme se z toho, že jsi nás tvořil, že jsi nám také ukázal, kudy se má ubírat naše životní cesta. Děkujeme za to, že když jdeme s tebou, jdeme dobře. Chválíme tě za to. Amen.